Africký trip nám začal a já vás zdravím z Johannesburgu, dějiště Joburg Ladies Open. Je to první ze 2 těch jihoafrických eventů a už jsme se stihli pár dní připravovat tady na místě, začínáme zítra. A co se týče hřiště, tak oproti těm 2 posledním letům, kdy jsem tady hrála, tak hřiště trošku změklo, nebo v poslední době zaznamenali docela dost srážek, tak tady nejsou ty nevyzpytatelné doběhy až tak značné. Nicméně ty greeny jsou furt záludný, stejně jako v předchozích 2 letech, takže myslím si, že jsme to prošli tak, jak jsme nejlíp mohli. Nicméně předpověď nám úplně nehraje do karet. Zítra začínám asi v 7 hodin ráno, takže to bude trošku brzká stávačka, ale jinak je tam bouřka, nebo jsou tam bouřky téměř celý den, tak uvidíme, jak to ovlivní první kolo, ale prostě se uvidí. Co se týče televizních přenosů, tak ty jsou na programu v sobotu a v neděli. A české zastoupení je povýšené nebo obohacené o Terku Maleckou. Pro tento týden jsme tady 4. Já, Klára, Kristýna a Terka. A co ještě víc? Asi už jenom to, že zase budeme moc rádi, když nám budete držet palce.